Číselný obor 0 až 100, strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. Prohlížím osu a znovu vidím, že část. Od 50 do 100 je znázorněna, trošku větší, je zvětšena, abychom měli lepší možnost znázornění. Tak, co budeme znázorňovat? Přečteme si ty příklady a porovnáme si je. 76 minus 4, 86 minus 4, 96 minus 4, tak já vidím v každém příkladu 6 minus 4. Když si prohlédnu číselné osy, vidím to i tady. 6 minus 4 poškrtám, vidím to i tady. 6 minus 4 poškrtám, i zde vidím 6 minus 4. 2, 2, 2. Jenže 6 minus 4, to by se odehrávalo tady, v té desítce, od 0 do 10, v té první. Jenže teď se to odehrává tady, v té osmé. Čili tady máme 76 minus 4 rovná se.

doleva. Minus 1, minus 2, minus 3. Čili 4 minus 3 rovná se 1, čili 74 minus 3 rovná se 71. Tam jsem se splet, omlouvám se. No, tak tady bych se, bych se ale neměl splít. 67 minus 0 rovná se 67, to ani nebudu. 66 minus 3, 6 minus 3, 66 minus 3, 63.

68 minus 4, tak 64. Procvičili jsme, dejte se do cvičení a když tak se dejte do dalšího cvičení, do cvičení číslo 4.